Co, Pomáro? Kopřu v kopání. Ale prosím tě. Ale za tebou. Co tam máš na nožičce? Kopřevičku. Z čeho? Za prstý slova. Pán Bůh tě vytrestal, viď? Dobře. Za tebou. Co pak chladíte, kluci? Filipe, ty taky máš? Za ty prostý slova se ti vyrojila kopřivka? Ty brďo. Jedinej Filip tady nechňuká. Toho to nepálí. Tohle to slušný dápa. Trošku, vej. Cože? Já jsem to nikdy neviděl. No jako to je. Namočit tu bostu, to je chytrý. Tak to To jsou ty sprostý slova, Máro. Já jsem ti to říkal, nemluv prostě, nebo se ti udělá kopřivka. A ona se ti udělala, hej? Tak pojď. Pojď, Máro, jdeme, hele, ať nejdem o hodinu díl.